Takže ahoj, moje jméno je Petr Šima, přezdívkou Kouba a navštěvuji 20. oddíl v Českých Budějovicích. A dneska jsem se tady rozhodl vyzkoušet něco nového pro mě. Spoustu mých kamarádů ze školy jezdí na skateboardu a umí na něm už docela dobrý triky. A upřímně já jsem se k tomu nikdy nějak moc nedostal, jediný co umím je tak možná tak jet a občas zatočit. Ale nějaký zvlášť triky to vůbec. Takže dneska jsem se rozhodl si vyzkoušet jeden ze základních triků, který vlastně spočívá v tom, že pomocí zadní nohy vypružíte skateboard do vzduchu a tím vlastně vyskočíte. No a nám už nezbývá nic víc, než se do toho pustit. Jdem na to. Jak se týče toho skateu, tak ten našel jeden borec od tačky v práci u popelnic, takže my máme na něčem to zkoušet. Takže pokud číslo jedna. Jdem na to. Jste ready? Jo. Počkej. Funguje to tak, že se od jedné nohy odrazíte a druhou to pak překlopíte zpátky. Jo? A musíte to udělat rychle po sobě, jinak nevyskočíte. Takže je to tam. Děkuji. Řekl byste tomu, ale nějaký ty pády fakt byly. V každém případě bych vám teda chtěl poděkovat, jelikož k té věci bych se asi sám od sebe úplně nedostal. A myslím, že je to fakt dobrá zkušenost. A doufám, že se vám video líbilo a snad ještě někde viděnou.